kamerkové televize Jirka Novotný. Jirko, ten první bod čtvrtfinálu vyjde k vám, takže to spokojenost. Spokojenost obrovská, viděl jsem, že to bude těžký. Kor po té pauze, co jsme měli, myslím si, že jsme paradoxně první třetinu byli jasně lepší. Měli jsme lepší pohyb, pomohla hodně Guliho první gol. Jsme se uklidnili, zaplatil mu za to, v druhé třetině jsme ne přestali hrát, ale prostě Pardubice zlepšili pohyb a tam dělal problémy a v třetí třetině jsme dali gol na 3-1, kdy jsme se trošku aspoň uklidili. V tu pravou chvíli jsme to dali a pak jsme se to povídali, ale bylo to těžké. Musíme se poučit určitě z té dvě třetiny, protože si myslím, že by nám mohlo to testat v dalších zápasech, síla to mají určitě. A obecně potvrdili Pardubice to, co jste od nich čekali? Tak potvrdili, je to výborně, mladý kusící tým s dobrým prvním útokem, čekající na šanci a jak říkám, my se to musíme vyvarovat a je to playoff a rozhodně tak malý detaily, že prostě, že ten puk prostě musíme dostávat, když nic nemáme, tak ho dostávat do vnitřního pásma a tam prostě hrát, protože zase si myslíme, že něco tak dobrý v té defenzivě a prostě je ujat tam na větě. Série bude dlouhá, každý detail bude rozhodovat. Do playoff jste postoupili přímo, předcházela tomu ta pauza během předkola, tak na co jste se tam zaměřili, jak probíhala ta pauza? Zaměřili jsme se hlavně na Pardubice, nebo po tom, co Pardubice vyhráli nad Karolínou Hrama, tak jsme se začali, my jsme na to docela dlouhou dobu, protože vyřadili třeba zápasy, tak jsme měli na to čas, předtím jsme samozřejmě dělali, měli jsme chvilku volno, pak jsme už do kondice, co jsme potřebovali. A pokud jsme se soustředili na Pardubice, na jednotlivý hráče, tak volné na obráce, na útočníky, na přesilový, na speciální týmy, na oslabení. A myslím si, že jsme to zvládli dobře. Tak děkujeme moc, ať se dá. Děkuji.